pálava, neboli žhavá země. Původně chladné dno oceánu dnes vytváří hřejivé vápencové pohoří. V jeho teplém klimatu prvních jarních dnů se vznášejí lidé. Mimo jiné biologické druhy se zde daří také jedné liánovité rostlině, jejíž tekutá verze přináší rovněž povznášející pocit. Jistě, že nemusíte být členy Mensa, abyste mohli pohotově vykřiknout réva vina. Mimochodem velmi houževnatá a tvrdohlavá rostlina vyžaduje celoroční opečování, jinak s ní není řeč. Svými plody vás odmění jen za příznivé konstelace počasí a díky gentlemanskému přístupu člověka vinaře. No, je to trochu jako v manželství. V našem vyprávění pokračujeme tam, kde tento vztah funguje. A zdá se, že přicházíme v pravý okamžik. Ve vinařství Volazík probíhá velká ochutnávka nového ročníku vín. Profesionál putující sklepem porovná za jedno odpoledne až 30 vzorků. Křížem krážem prolétne 80 hektarů vinic, aniž by reálně ušel více než pár desítek metrů. Díky poměrně vysokému regulačnímu poplatku se zde schází opravdu jen skuteční milovníci vín, obchodníci, majitelé vinoték a kolegové vinaři. Jinno lidská zvědavost byla vždy předmětem těch nejlepších kšeftů. A cesta do třpitivé sklenice s vínem je svým způsobem krásné dobrodružství. Tyhle lahve, co na vás dělají jakoby ramena a jsou oblepeny zavádějícími výrazy jako ořechovka, železná nebo kotelná, tak si představte, že to nejsou pálenky, ale vína, respektive názvy nejslavnějších viničních tratí. Pan majitel říká, že u téhle řady vín klade důraz na terroir Mikulovska. Francouzské terroir pochází z latinského výrazu terra, čili země. Pakže je latina mrtvý jazyk, vidíte. A když už jsme u toho jazyku, je dobré připomenout, že ve vinařství je to vlastně nejcennější lidský orgán. Enolog jej procvičuje denně, tak jako olympijský sportovec, ruce a nohy. Takže pokud na vás někdo ve vinařství vyplázne jazyk, nebo hlasitě srká, šklebí se, či přehazuje koutky úst ze strany na stranu, není to důsledek špatné výchovy. Jedná se pouze o projev profesionálně vedené živnosti. Typickým návštěvníkem Mikulova je turista. A ten stejně jako Homolkovi miluje panoramata. Zdejší památky, příroda a vinice v dohledu novomlýnských nádrží nabízí útěchu těla, duše i mysli. Víno dokáže zvýraznit emotivní zážitek a hodí se do foaje divadelních sálů, k televizi, na vernisáže, ale hlavně k dobrému jídlu. Z vína by měl mít člověk radost a ne bolest hlavy. Kolapsy vlastních zákazníků věru nedělají dobře
ani samotnému vinaři. Musím říct, že ceny vín u pana Volaříka jsou střízlivé. Jeho vína nejsou tak levná, abyste jimi zabíjeli smutek. Na stranu druhou nejsou tak drahá, abyste je odepsali svým kolegům v biznisu či ve šťastných okamžicích vašeho života. Jako byste byli na dovolené u moře. Ostatně nejoblíbenější odrůda zdejších vápencových svahů je Riesling Vlašský. Jehož mateřským územím jsou přímořské státy jako Itálie a země Balkánského poloostrova. Ale na rozmanitosti obsahu lahví to zde na Mikulovsku nic nemění. Jen to sledujte. Pálava, Chardonnay, Hibernal, Johanniter, oblíbená rosé vína, rolandské bílé, safira, veltlínské zelené. Ale nebudeme zde konkurovat firemnímu e-shopu, který obsahuje zevrubné informace o každé flašce. V každém případě ještě jedna rada. Dopřejte si skromnou osvětu a přijeďte k Volaříkům nejprve degustovat. Dozvíte se zde zajímavé věci. Například, že Tramín červený je vlastně bílé víno. A nebo když je na etiketě nápis pozdní sběr, neznamená to nutně, že hrozny sbírala noční směna. Také výběr z cibeb nijak nesouvisí s technologií cibetkové kávy. Možná našemu vyprávění nevěříte a vidíte v něm spíše komerční záměr než nabídku k poznávání dobrých lidí, krásné přírody a výjimečných vín. To vás však musím upozornit, že po celou dobu psaní a načítání textu tady popijíme ten vlašský Riesling. No a proto nemůžeme lhát, neboť ve víně je pravda. Tož na zdraví.